V Kinšperku nad Ohří se dočkali obyvatelé sídliště u pivovaru, nových povrchů na parkovišti a příjezdové komunikaci. Za necelé 2 miliony korun bylo opraveno během necelých dvou týdnů na sedm desítek parkovacích rezidenčních míst a silnice napojující místo s centrem. Velkou výhodou byl dobrý stav podloží, který umožnil rychlou obměnu každá cesta, která je v Kinšperku, má určité podloží a všude, kde jsme opravovali cesty, samozřejmě i s kanalizací a dalším, zjistili jsme, že to podloží je velice špatné. Tady jsme zjistili, a to jsme věděli, že zhruba před 15 lety, kdy se to dávalo dohromady, protože sídliště a ty parkovací místa se tady dělali, tak se udělalo pořádně podloží. Tím pádem jsme si spočítali velice jednoduše, že pokud uděláme a seškrábneme jenom povrch a uděláme asfaltový povrch, tak nás to vyjde zhruba třikrát levněji, než bychom to nechali dalších 5-10 let a pak jsme to museli dělat tím podložím. Takže ta cena byla zhruba třikrát nižší. Do výběrového řízení se přihlásilo sedm firem s cenami zhruba od 1,5 až do 2 milionů korun bez DPH. Podle stanovených kritérií hrála ze 75% význam výše nabídkové ceny, z 15% délka realizace a z 10% délka záruční doby. Takže tři kritéria, které se dali dohromady, zvítězila firma, která ale po vyhodnocení odmítla podepsat smlouvu, takže v rámci smlouvy, která byla nastavená, že automaticky nastupuje druhá firma, ta se toho zhostila. Tam měla realizaci ještě o 4 dny kratší, to znamená 11 dnů, tam původně měla 15 a na základě toho jsme se s firmou domluvili, podepsali jsme smlouvu a de facto během těch 11 dnů přesně tak, jak bylo domluveno, se to dalo dohromady. To se povrch, dalo se to dohromady. byl trošku Technický problém s tím, že jsme někam museli odstavit ty vozidla, které tady máme, protože ty místa, které lidi tady parkují, tak mají samozřejmě hrazená, je to placené parkování tady mezi, mezi, mezi domy u pivovaru, ale zajistili jsme jim náhradní parkování dole v, v Kinčmenském pivovaru a hlavně co šlo o to, že jsme těm lidem zdůraznili, že to skutečně je to zhruba na těch 10-11 dnů a to si myslím, že se dalo zvládnout.